Pam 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 pam. Dobrý den. Dneska se podíváme na místo, které je pro Plzeň trochu netypické. Tak pojďme na to. Tato ulice má nečekaně zajímavou historii i několik budov, které byste si rozhodně měli přijít prohlédnout zblízka. Ale po pořadě. Palackého ulice patří k těm několika málo historickým ulicím, které nejsou rovné. Pokud je nějaká ulice v centru Plzně křivá, nebo má zatáčku, vždy se s tím pojí nějaký příběh. Zdejší příběh začíná v polovině 17. století. Po 30-leté válce bylo jasné, že je potřeba zásadně zmodernizovat opevnění a kolem města začaly vznikat předsunuté pevnůstky, bastiony. A jeden z nich byl naplánován před jednu z městských bran, Škvrňanskou. Dosavadní přímá cesta do města tak najednou vedla do bastionu. Na konci Rígrovy ulice byla zbudována nová brána, Řížská, a stará cesta se musela upravit. Vyhýbila se bastionu a nově mířila do dnešní Prešovské. Tak vznikla zatáčka v dnešní Palackého. A další zajímavost. Do konce 60. let 20. století byla Palackého hlavní příjezdová cesta od západu. Na počátku 20. století se dokonce nazývala Palackého třídou. Díky své důležitosti byla lemována mnoha zajímavými a výstavnými domy. Když už jsme narazili na to jméno, po slavném českém historikovi a politikovi Františku Palackém byla pojmenována hned po jeho smrti v roce 1876. Předtím se krátce jmenovala Poštovní. Úpadek významu ulice přišel na konci 60. let, když byl dokončen průtah městem, který si proboural cestu skrze kasárna 35. pěšího pluku. A když je řeč o Palackého ulici, nesmíme zapomenout na tramvajovou trať. Právě mezi Prešovskou a Palackého ulicí byly položeny první tramvajové koleje v Plzni. Stalo se tak 29. srpna 1898, necelý rok předtím, než byla celá tramvajová síť dokončena. Když už tudy budete procházet, tak nezapomeňte jako vždy zvednout oči, abyste viděli všechny detaily. Ulice je za bývalými hradbami města a tak se tu začalo pořádně stavět až v 19. století. Nejstarší zdejší dům je ten s číslem 5. Je to sídlo oddělené expozice Plzeňské zoo a jeden ze skromných pozůstatků plzeňských pavlačových domů. Když už budete prozkoumávat ulici, tak nezapomeňte zatočit do brány, která vede k synagoze, a podívat se na ten zelený dům zezadu. Má tam krásnou pavlač. Datace na portále prozrazuje, že byl postaven už v roce 1818 a patří tak k nejstarším předměstským domům města. Hned vedle něj je secesní krasavec vybudovaný v letech 1906 až 1907 známým plzeňským secesním stavitelem Karlem Bublou. Ačkoliv byla fasáda v 80. letech dost očesána, stále tu zbylo dost zajímavých detailů. Nad okny prvního patra jsou z grafita s výjevy venkovského života Plzeňska. Pod okny jsou zase k nalezení ještěrky, žáby a netopíři. Kdo dohlédne až k vrcholové atice, může spatřit takzvané maskarony. Ty jsou zde ve formě pitvořících se mužů s trpasličími čepkami. Hned naproti stojí výrazný nárožní dům s arkýřem, který se dnes trochu ztrácí pod reklamou. Byl vybudován v roce 1880 a proslavil se jako sídlo lékárny, kterou vedli členové rodin Danerů a Haubů. To, že zde bývala mnoho desetiletí lékárna, dodnes dokazuje nápis na fasádě. A když jsme u těch rohových domů, nesmíme zapomenout ani na monumentální dům na rohu Palackého a sadu 35. Rozsáhlý dům vybudovala židovská obec na konci 70. let 19. století a jeho členění a výzdobě byla věnována velká péče. Dodnes má třeba krásný dřevěný arkýř. Jeho současná podoba je sice trochu zoufalá, ale třeba se na něj taky jednou usměje štěstí. Za pozornost stojí i pěkný novorenesanční dům u ústí Kolárovy ulice, ale ten si už prohlédněte sami. Tak to byla sice opomíjená, ale o to zajímavější ulice Plzně. Tak se sem přijďte podívat a já se na vás budu těšit u dalšího dílu Plzeň známá neznámá. Pam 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 pam